Takže čau lidi, toto je Let's Play z Terraria, ano z Terraria. Takže vytvořil jsem si postavu, abych nemusel dopředu a zabírat tím čas, tak trvá to chvilku. Tak softcore si nedáme a dáme si medium core, co znamená, že když umřu, tak se ty věci zobrazí tam, kde jsem umřel a krejít. Dáme si rod, třeba a dáme si small size. Tak medium a dáme si svět Let's Play třeba. Tak a teď se to vytváří. Tento díl bude spíš jenom o tom, jak si stavím domek asi. No tak toto bude trošku nudnější díl, ale pak už to bude dobrý. Ale teďka se chystám natáčet potom další Terraria. Jakoby z Terraria videa a třeba ty bosse, Minecraft, ty sochy, Left 4 Dead 2, super, super. Super. Tady, hej jo, ale jako je to takový ten shootery tady mám, což je dobrý. Dobře. Jo, dřeva hodně. Jo, tak to půjde rychle. Ale ten dům už bude trošku těžší postavit, jako já není ani nepotřebuju zase tak tolik materiálu, ale ani velký nebude, protože truhel moc nechceme, protože já stejně nepotřebné věci vyhodím. Takže jako pohoda. Sorry, teď jste mě možná neslyšeli, já jsem měl mikrák tak trošku od kompu. Takže nic. Tak super. A tak ten celý ten, jako myslím, že max dřeva v jednom tom je 255. A teď nevím, tak to zjistíme. A nechci kecat. No, to bude asi 255. Nebo 250. Jo, 250. No, tak tady se zabydlíme. Tak, super. Jo, to místo stačí. Úplně krásně. Torčky. A malý domek uděláme. Tak jo. Tak super. O čem bych vám tak vykládal? Nevím o čem. No tak natáčet budu ještě Dead Island a teďka mám konečně Diablo 3. Už se těším, jak to budu pařit. Jako bylo to hodně drahý, no ale jako neva. Jo, dveře. Ne, já nemám rád výplně těch. Co naděláme? Jo, dveře. Jo, můžou být takhle, super. Si to totiž pletu z toho, z Minecraftu. A ne, tady. Super. Jedny dveře, druhý.
A ne. No. Jedno. Tak jo. A jo, dobré, super. Dobré, vystačí. Snad. Ale jo, mělo by. Pohodička. No jo, to krásně vystačí. Ještě mi zbyde něco. O čem bych vám tak vykládal, no. Teď fakt nevím o čem. Kopr, jo. Jo, já jsem si chtěl ještě udělat ty 15, to bude stačit. No, nebude to stačit, no. Nebo jo? Tyjo, jedno. Hej, a jestli to jsou dvě a že jsem to takhle neto. Ne, dobré. Tak, jo, super. Teď torčky. To je super, že když držím tu torčku, tak mi jakoby svítí v ruce, a ne jak v Minecraftu. Což je super. No, super. Tak jo, a co bych tady vytvořil ještě? Tak luk si uděláme. Šípy, jestli na ně, jo, mám, super. Aha, já se, jo, můžu se sem dát, super. No, tak k tomuhle dílu všechno, tak pokud se vám první díl Let's Play z Terraria líbil, tak dejte like a odběr a u příštího videa čus.